Buďte zdraví, rockeři a rockerky, zdravím vás při startu dalšího dílu Backstage. Backstage to je povídání o muzice, backstage to je povídání o festivalech, backstage to je povídání s muzikanty a promotéry. A tohle spojíme v tomhle tom dílu, který právě teď startuje. My se dnes budeme bavit o jednom z festivalů v létě a proto je tady se mnou Ota, promotér festivalu South of Heaven. Zdravím tě, ahoj. Ahoj Davide, ahoj lidi. Tak, prosím pěkně, o to, já jsem říkal South of Heaven, tak přibližme trošičku, o co jde, co to je za festival, protože ne každý bude vědět, jo, většinou si to lidi tenhle název spojí s jednou z 10 kapely Slayer. Tak samozřejmě, South of Heaven je festival, který pořádáme v jižních Čechách v obci Zbytiny. Letos bude třetí ročník. První ročník jsme zkusili tak jakoby z legrace, jestli nás to vůbec, jestli to zvládneme v podstatě. A zvládli jste to a jak to proběhlo ten první ročník? Zazpomínejme na ten začátek. No, jako dělat festival je strašně hektické a kdo chce pořádat festival, tak by ho od toho rovnou odradil, ať se na to vykašle, protože je to strašně náročné, je to celoroční práce a my to děláme jakoby s kamarádama, takže nejsme profi agentura. Dělám to s kapelou, s kámošema, Sinátor mi pomáhá, je nás tam spousta prostě lidí kolem, kteří dělají každý nějaký ten svůj kousek a... Hezká otázka byla, jakože bys každému řekl, nebo hezká věta, tak se na to vykašli. Proč jsi na to nevykašlal ty? Musím říct, že South of Heaven má před sebou třetí ročník. Já jsem nad tím přemýšlel nedávno zrovna, že je to úplně jakoby šílené to dělat, ale on ten festival, do toho festivalu je to náročné strašně. Je to strašně věcí, u nás konkrétně prostě festival je v lomu, kde není nic, takže se musí přitáhnout elektřina, musí se přitáhnout hajzlíky, voda, prostě stany postavit, tak to je, to tak bývá všude. Ale je to díky tomu, že tam nic není, tak je to strašně náročné, no a když ten festival probíhá, tak je to pro nás jako pro pořadatele takový brutální adrenalin, že když to skončí, tak si tak jako napůl šťastnej, napůl vyšťavený, a říkáš si, ty vole, těším se na další ročník, no, takže jako... Jo, proč ne? Ten letošní se uskuteční 5. a 6. července, to je takové nějaké pravidelné datum, že jo? Vy to vždycky děláte v tom červenci, říkám to dobře? A říkáš to dobře, my jsme první ročník dělali na konci července a to počasí už nebylo moc dobré, byla celkem zima, ono je to na Šumavě, tam je zima i v létě. A proto jsme to posunuli trošku dopředu, dali jsme to týden před Mastery, aby se nám to zase nebylo s největším festivalem u nás. A teď tedy druhý ročník to děláme ve stejném datu na svátky. A taky je to výhodné, že jsou ty svátky Janu Huza, Cyril Metoděj, je volno. No. Pojďme k tomu podstatnému, co se děje na festiáku South of Heaven, tedy ve Zbytinách v lomu, muzika. Takže headliner. Kdo je podle tebe headliner? Jestli to vezmeme podle plakátu, tak asi takhle nějak, ale jinak, jak bys to postavil ty jako promotér? Ta které kapely? Headliner bývá zpravidla nejdražší kapela na festivalu. Dobře, ano, tak to je, řekněme jinak, na koho bys teda pozval, na koho se můžu těšit, když přijedu do Zbytin 5. července a 6. července. A když se dívám na ty zahraniční kapely, tak když jsem je poslouchal, tak v průběhu, jak se nějak hlásili, nebo jsem dostával informace o těch kapelách, tak v podstatě všechny ty zahraniční kapely jsou trošku jiné žánrově, ale kvalitativně jsou tak, jako jsou ty špičkové kapely, které k nám normálně jezdí, takže kvalita je velmi vysoká a jsou to zkušení muzikanti všechno a pozval bych prostě na všechny, minimálně na všechny zahraniční kapely, které u nás běžně nehrají, ale jejich muzika je fantastická a je škoda je nevidět. Dobře jsi to řekl, že jako žánrově, jako že jsou, nebo tak, že jsou trošku jiné. Jak bys vlastně festival charakterizoval? Protože pojedu na Brutál, tak budu očekávat, že tam budou prostě ty odnože, které jsou, řekněme, brutálnější. Pojedu na Masters, budu očekávat prostě takovou všeho chuť. Pojedu na South of Heaven, tak co mám očekávat? Tak my jsme otevření všemu, takže v podstatě žánrově se nějak neomezujeme a protože chodí různé typy lidí a poslouchají různou muziku, tak chceme, aby víceméně si všichni našli
kapelu, která se jí bude líbit, takže si zajde na třeba na Osiron a nebude se mu líbit Victorious, tak půjde na pivo, ale jde o tu žánrovou pestrost vlastně v tom ranku metalu. Jasně. Když budou chtít vědět tedy, na které kapely konkrétně se mají těšit, tak kam mají kouknout? Což znamená, bavme se o webech, sociálních sítích a podobně. Jasně, takže máme veškeré v sítě, které jsou možné, mimo TikToku, to asi nevím, ten ani nesleduju, ale vím, že to populární nějak je, takže jakoby stěžejní je naše webovka southofheavenopenair.com, kde jsou odkazy na ostatní sítě, takže Facebook South of Heaven Open Air na Facebooku, to samé na Instači. Ale stěžení je ten web Soundoven. Když se dívám na ten plakát, tak skutečně je to z každé země tak jako něco, tak různě poskládáno po Evropě. Jak to je? Jak to vybíráš? Říkal jsi před chvilinkou, že i jako kapely se ozývají, nebo ty sáhneš a začneš lítat po YouTube a poslouchat muziku, nebo dáš, já nevím, říkal jsi, že je vás tam tým, tak každý řekne, poslouchej, mám dobrou kapelu. To je dobré. A samozřejmě se o tom bavíme s kamarádama, máme každý pátek schůzi v hospodě, kde probíráme festival a různé další důležité věci, které je třeba probrat v hospodě, kde jinde by to taky člověk probral. Takže někdo přijde s nějakým typem, většinou jsou to typy rázu, že prostě to nejde zaplatit, takže ve finále vybírám kapely já, starám se o line-up, o veškeré věci kolem, co je třeba zařídit, pódium, světla, zvukáře objednat a tady ty věci. Druhou hlavní postavou v celém festivalu je starosta obce Zbytiny Pepa, který nám strašně pomáhá a který je velice jakoby kulturní člověk a prostě je obdivuhodný v tom, že prostě nemá problém udělat cokoliv a sám pořádá nějaké akce, takže ví, co to je. Jak se tvářila obec pro to, když jsi přišel před 3 lety a řekl si, já budu v Lomu dělat metal? Ale tenhle festival je celý jakoby šílený od začátku, protože obec jako starosta je luxusní chlap, je skvělej a my jsme hledali místo s kamarádem s Robinem na videoklip, kde jsme natočili nějaký nový klip a on mi říká, pojď se podívat do Lomu. A teď jsi tam přišel do toho Lomu a tam byly hromady sutě za 50 let možná, jo. Takže to byl Lom, který byl zarostlej, zasypanej, prostě hrozný. Takže jsme se potom bavili, ale samozřejmě to přišlo, tyjo, tady by byl festival, to by byla bomba, no. Takže jsme to potom probírali na schůzi, no a Pepa říkal, starosta, že teda stejně se chystají sanovat Lom, takže to dá dohromady, aby jsme mohli hned ten následující rok, my jsme se bavili třeba v lednu, aby jsme mohli v létě udělat festival. A jako měl nervy, myslím si, že on skončil v blázinci, protože jak to je s firmama dneska, prostě se na něčem domluvíš, kvůli počasí se to zpozdí, potom oni mají práci jinde a to bylo prostě tatrovek bordelu a muselo to, se to srovnat, vyplenit, přivezla se nějaká ta drť asfaltová, aby se udělal plác. Takže vlastně Pepa ještě asi 2 dny před festivalem samotným válcoval sám prostě tu plochu. Byl to adrenalin, jinak blázen. Takový jako šílenec, protože dobře zanícený pro tu. Je jako skvělý chlap. No. OK, dobře, pojďme zpátky k tomu. Co je podstatné? Kolik stojí vlezné? A doplňující otázka, jestli to máte jako na festiáku podobně jako ostatní festivaly, že to takhle leze nahoru? No, tak určitě, abychom motivovali, tak předprodej je výrazně nižší nebo jako o něco nižší než v den koncertu. Takže řeknu předprodej, protože jsme v té situaci teď, kdy je předprodej hlavní věc. Je za 700 na oba 2 dny, kdy je tam asi 20 kapel, což si myslím 350 korun na den. Je směšná částka za to, co tam je jakoby za kapely. No. Když půjdu na jeden den. Tak co? Jednodenní vstupenky samozřejmě máme taky, protože je lidi chtěli. Bude možné zakoupit pouze v den koncertu a je 500 na den. OK. Když přijdu do toho Lomu, tak samozřejmě přijdu v 5. chci odjet 6. Co spaní? Jak to je? Máme tam krásný kemp na krásné louce, asi 300 metrů od Lomu. A je to tak, jak je ta Šumava nádherná, tak prostě přijdeš do toho kempu.
a spadne ti brada, protože vidíš opravdu nádhernou přírodu. Jsou tam tojky, je tam udělaný takový jakoby přístřešek, lavice, aby si ti lidi mohli i sednout. A na ty dva dny to zázemí si myslím je dostačující a je fajn. Já jsem se tě právě ptal na to, protože dost často festivaly jako dávají takovou tu bonusovou přidanou hodnotu, ať už to je teď plácnu třeba ta vizovická likérka nebo něco takového, ale ten lom se mi strašně líbí a ta příroda tam musí být nádherná. Je to tak? Protože já jsem na té Šumavě v těchto místech jako v podstatě nikdy nebyl, takže tam to stojí i za vycházky, ty tam žiješ. Tak je tam kam chodit? Ale on na tom festivalu není čas na vycházky samozřejmě, protože jede muzika a lidi si užívají ty kapely, ale třeba tu sobotu dopoledne, nebo když někdo přijede o den dřív, tak po okolí tam býval vojenský prostor, takže tam jsou opravdu takové nedotčené lesy a můžu tady říct nějaké tipy na výlety samozřejmě, asi by to bylo zbytečné, ale je tam nádherně samozřejmě. Máš nějaký časový harmonogram alespoň toho startu? V kolik se startuje 5. Pouštět budeme kolem 12. hodiny, začne se asi od 2 hodin, s tím, že tam máme takovou raritku, kterou jsme loni udělali poprvé z Bítinské baby, to je takové uskupení prostě starších dám, které mají svůj takový sbor v krojích a loni to bylo úžasné, protože je přivezli na traktoru na vlečce až k pódiu, pak tam napálili nějaké kabáty a takové prostě kapely, které si připravili a bylo to strašně super a lidem se to líbilo, takže letos si dáme repete tady s Bytinskými holkama. Jo, byli luxusní, všichni se tam s nima fotili, koukněte na fotky na našem Faceu, tam to je. Jak dlouho trvá dát dohromady takovej line-up na ten dvoudenní festival? To už fakt je jako celý rok, nebo si dáš třeba oraz po tom festivalu jako 2-3 měsíce a funguje to dál? Je to, jak říkáš, dávám si oraz, nechci nad tím přemýšlet, prostě aspoň do října, do září, tak záleží, jak to, já vím to tak do toho října, kde se rozhodujeme, jestli teda uděláme další ročník, nebo ne. Mezitím už se ozve milion kapel, že chce hrát samozřejmě. A v podstatě ty kapely, jak se ozývají, tak je posloucháme a mezi nimi si vybíráme. Funguje to tak, že třeba v těch pátečních schůzích, jak jsi říkal, takže prostě si sedne rada a pouští se a vybírá se, kdo jde dál, kdo ne? Ale někdy to tak je, že si poslechneme, co jsem vybral. Demokraticky. Takže ty máš takové to, řekněme, slovo, když se nejste schopni zhodnout, jo? Takhle nějak bych to viděl, jo? Jo, tak demokraticky rozhodnu já a je to. Rozumím. Tak, když se dívám na plakát, tak celkem podstatná věc, protože teď od toho trošičku odbočíme, je jedna z kapel, které samozřejmě nejsou, jak si ty říkal, z Německa, ale svou mají za sebou nálepku Česká republika a to je kapela Solar System. Protože promotér festiáku Soudo Veven Ota je taky frontmanem kapely Solar System. Ta bude na festivale taky, říkám to dobře, že jo? A já se ptám, co je nového u formace Solar System? Děkuji za otázku. V současné době teda, co je nového? Teď jsme dotočili nový videoklip, natočili jsme novou písničku, točili jsme i na Šumavě, kde jinde, samozřejmě před asi týdnem a něco. A připravujeme další songy, rádi bychom letos vydali třetí CDčko. A v kapele je změna v sestavě, kdy s náma hraje teda druhý kytarista, vždycky jsme hráli s jednou kytarou, že teď máme druhého kytaristu Petra Trunečku z Antigot. Proč druhá kytara? A my jsme druhou kytaru chtěli od začátku, protože to je prostě živě, ta kapela zní daleko tvrději, zní ten zvuk je prostě ucelenější a lepší, ale nenašel se nikdo, kdo by to byl schopný zahrát. Až teda teď. Ať to nezní, že hrajeme jako Dream Theater nebo já nevím, něco takového, ale prostě ti kluci, kteří se to učili, tak prostě se to nikdo nikdy nenaučil tak, aby to byl schopný zahrát. Ne, o mojí spokojenosti nejde, to spíš Peťa kytarista, ale to je tak, jak jsme hledali basáka, on přišel a neuměl nic. A tak jsme mu říkali, proč jsi přišel a no, já jsem to chtěl zkusit. Jo, rozumím. Říkal jsi, CDčko se chystá třetí nebo už se chystá? Jo? CDčko tak jako skládáme pomaličku, všichni chodíme do práce nebo nějak fungujeme a toho času není moc, takže svým tempem máme asi
4 skladby v této chvíli, no, takže... Jak to dáváte dohromady? Ty jsi takový jako podobně jako u festivalu třeba ta hlavní duše, která to celé skládá, anebo si to tak přeposíláte, protože předpokládám, že se až tak často nescházíte, protože ty máš tu kapelu celou na Ostravsku, říkám to dobře? Tak já se synem, který u nás bubnuje, tak bydlíme na Šumavě a kluci jsou v Havířově, no, takže my skládáme stylem, že Petr, náš kytarista, a to bylo od začátku, on má nějakou svoji vizi a ty skladby prostě udělá aranžersky a připraví je a my potom demokraticky buď to schválíme, anebo něco měníme. Tak ano, já si dělám prostě texty a zpěvy, no. Mladý si dělá prostě bubny a... Takže každý své, pořád se to tak jako textově pohybuje a tematicky pohybuje. Tam, řekněme, já to řeknu tak před těmi 10 lety, to byla ta Atlantida, nebo jak to bylo to téma tehda, když vycházel. Tak je to tak podobná témata? A ono je to takové prostě při tom tvoření toho textu, že to poslouchám do zblbnutí a... Něco mi napadne, ona vždycky ta hudba přinese nějaký prostě průstřel do hlavy, kde tě napadne nějaká myšlenka, takže nemám koncept toho, tak teď budu se držet jenom takovýchhle témat nebo takových, prostě to přijde. Takhle no, spíš jsem si říkal, že na předchozím CDčku jsem tam prostě řešil nějaké věci, jako si člověk říkal nějaké problémy, které na tebe padají jako obecného charakteru bych řekl. Takže teď bych nechtěl řešit nic a chtěl bych, aby to byl relax. No, tak uvidím, na kolik se to povede. To fakt nikdy nevím, o čem to bude. Jasně, a kdy máte v plánu letos ještě bouchnout do toho CDčka, nebo tomu necháš takový volný průběh? Nechávám tomu volný průběh, ale byl bych rád, kdyby se to letos povedlo. Jste takový jako perfekcionalisti, že prostě jedete v tom a ještě hledáte chybičku a ještě přidáte další stopu a tak dlouho a ještě to, anebo prostě do určitého okamžiku stop a teď už na to nesaháme. Jak to funguje? Dnešní doba je taková, že ty si to můžeš všecko samozřejmě nahrát v předstihu, můžeš si to nahrát prostě na koleni, no, my chodíme do studia, ale děláme jakoby předprodukci, pak to posloucháš nějakou dobu a máš tu možnost to změnit. V tom je to dobré, že opravdu jsou tam věci, které si řekneš, ty vole, to se tam nehodí, nebo uděláme to trošku jinak a ta možnost je. Takže jsme perfekcionisti v tom, že chceme, aby to bylo jo, ale samozřejmě za půl roku si řekneš, že mohli jsme to udělat trošku jinak, ale to je normální, tak to je asi prostě. Asi pravděpodobně jo. Hele, vy budete hrát, v podstatě vy jste hráli na každém ročníku festiáku Soudoveru, Heaven, říkám to. Jasně, hrajem prostě na každém, tak jako když si to kapela pořádá, tak je to logické, ale jako necpu se tam za každou cenu, ale s tím, že letos budeme mít nějaké nové songy, tak by je chtěl předvést živě, takže si tam zahrajem. No. Zajímá mě jedna věc, protože ve své podstatě je to, říkal jsi to sám, že děláte si ten festival v podstatě vy sami. Většinou na těch festivalech se bavíme o tom, že každá kapela má trošičku omezený prostor, protože je to festival. Neuděláte si třeba větší prostor, nebo máte taky tu hoďku? Vůbec, my dáváme větší prostor zahraničním kapelám a české kapely hrajou všichni stejně. Mají stejný čas na přípravu a stejně dlouhý set. Jasně, ok. Vraťme se tedy zpátky k tomu festivalu, k festivalu Sound of Heaven. Teď to vezmeme první, druhý, třetí ročník. Máš tam nějaké takové splněné sny, což znamená, mám tím na mysli, že bys si sedl po tom prvním ročníku a řekl, tak a teď si pozvu tuhle formaci a fakt si tam dostal, jo? A druhá otázka, jestli je nějaká, kterou by si třeba dostat chtěl. Že předpokládáme, že se z tohohle festiáku stane pravidlo a že to pojede v dalších letech. Tak já musím říct, že ty kapely, které tam hrajou, nemám naposlouchané do mrtě, tak jak prostě kdysi to bylo, že jsi měl naposlouchaný, no máš naposlouchaný celý Judas Priest, celé AC/DC, celý Accept, prostě všechny Pink Floydy, takže to mám naposlouchané tak jakoby částečně. Vycházím prostě někdy si poslechnu celou desku, druhou desku, když je to dobré, jo, ale v podstatě na tom je to kouzelné a proto bych ty lidi chtěl pozvat, protože ta kapela zpravidla ze 100% překvapí svým setem. To můžu říct třeba u Stellaris, které jsme byli na prvním ročníku, tak dodnes na to ti lidi vzpomínají, jak byl ten jejich koncert úžasný, jo, takže právě to překvapení to, že to nejsou ty zavedené kapely a že oni do toho tady ti všichni dají prostě celého své srdce a všecko. Oni jsou prostě nadšení, jsou rádi, že tam jsou.
A není to prostě věc biznisu, je to ano, že se můžou přezvést a je to pro ně prostě věc prestiže, že si můžou zahrát a jsou rádi, že tam jsou. No. Jen tak mezi náma, jako asi pravděpodobně to spíš bude takhle promíchané, ale je to spíš taková akademická otázka. Ono se říká autogramiády. Já si myslím, že tam to spíš bude takové promíchané, že to setkání fanoušků a muzikantů bude pořád. Říkám tak to, je to druhá věc, která je úžasná na tom festivalu, která nebývá tradicí na velkých festivalech, že ta kapela prostě je sice backstage, ale vyleze ven a všichni ti kluci z těch kapel chodí ven, fotí se s těma lidma, podepisujou. Svůj merch prodávají ve stánku, který máme hned vedle pódia a prostě ty kapely tam jsou všude mezi lidma a je to prostě pecka se s nima potkat a můžu říct, že třeba loni jsme tam měli tureckou kapelu nebo libanonskou Fenomy, asi si je viděl na Ostravě v Plamenech a to jsou prostě perfektní lidi všecko. No. Jo, super. Koukám, že máš i merch, což znamená festival má i merch, takže lidi se můžou vytunit ještě předtím, taky to najdou na webech. Samozřejmě na Facebooku a na stránkách bude veškerý merch, který připravíme a který bude k dispozici. OK. Udělejme na závěr takové malé zhodnutí toho, kam lidi mají přijít, jo, na jaký festival a co je to bude stát. Takže bych vás chtěl lidi pozvat na 5., 6., 7. do Zbytinského lomu, který je na Šumavě, je to u Prachatic. Vystoupí tam kapely ze zahraničí, z Dánska, Kanady, Španělská, Německá, Maďarská a samozřejmě perfektní kapely z Česka, které za to určitě stojí zhlédnout. Vstupné stojí v této chvíli v předprodeji 700 na oba dva dny. K dispozici je parkování a kemp zdarma. Bude občerstvení, jídlo, všecko je, nemusíte si nic brát a věřím, že festival si užijete. Panuje tam krásná rodinná atmosféra, přátelská. Děkuji moc krát za takové lehké zhrnutí. No a přeju samozřejmě, ať se festival vydaří, ať je tam lidí hromada, protože už jenom to prostředí té Šumavy a lomu, to musí být úplně něco nádherného. Ať se daří kapele Solar System, ať má třetí dítko v letošním roce. No a na festiáku, ať se třeba potkáme nebo někde jinde. Tak přátelé, dnešní backstage s pozvánkou na festival Sound of Heaven je ve svém závěru. Tohle byl promotér festiáku OTA. Díky moc a měj se. Ahoj, děkuju.